Hele, tak co je? Je tu vůbec někdo? Co řveš? Zdár. A zdár. Co potřebuješ? Já potřebuju měnit gumy, ne? Neměnit gumy, jo. Mě o tobě nikdo neřek, ty vole. Co si myslíš, kde seš? No, co kde bych byl, vole? Seš tady na Bulgogaro ringu, ne? V závodní formě 1, ne? Mě to nikdo neřek, co budu dělat, ty vole. A je potřebuju měnit, člověče. Vemíš vyměnit gumy, vole? No. Všechny, nebo? Všechny. A jo. Chceš to express, nebo to tady necháš do středy, vole, nebo? Já to chci hned, člověče. Ty vole. Dej tam, co máš. Ježíš, hod, tak... hod to tam, co máš. Podívej se. Šumara už mě nějak trnul třikrát nemíne. Ty Šumara, vole, mě to je jedno, vole. To doženeš, vole. No a mě dělej. Jestli chceš všechny nový, tak asi nepůjde, já mám jenom jednu, vole. Ale já mám tam tři protektory zimáky. Já potřebuji všechny. Ale jsou načatý, ale to sníkneš první zatáčce, vole. Všechny potřebuju. A kdo tě honí, ty vole, tak mě nebuzeruj furt, vole. Všechny. Všechny, vole. Hlavně já musím je dohonit, ne? A dohonit to, doženeš, vole. Čeče, tak to je jiný rozměr, vole. Hlavně já to mám na pět matek a ty na jednu, vole. Tak to máš, Molika, já to aspoň střelím Ráchancovi, vole. Dělej, člověče, dělej. Tak nic, no, tak gumy nic, tak ty nebudou, vole. Ale koukám, tady letí to kvete. Ty vole, za tom se někdo vyučil, ne, ty vole. No, jen blbni, vole. Co to je za kárku? S čím to lítáš? Hele, tadyhle to takhle poladíme. Koukám, že ty si mi to vylepšíš, člověče. Já běžný, vole, udělám ze tří kár jednu, vole. Hele. No, až to budeš prodávat, tak to nikdo nepozná, vole. Pohodě. Další přání? Jej, potřebuji ty gumy měny, dělej. Já gumy nemám, vole, žádný gumy. Já si myslím, že to tam nějak klepe vzadu, veď? Trošku, jo. Tak počkej, tohle, po tohle ani nedostanu hever, ty vole. Dobrý. Dělej, člověče. Prosím tě, ale rychle se ani pes nevydělá, co mě tady hodíš. Vynís tady to by jim trvalo 8,5 sekund. Jo, tak si tam dík, jiný stáj. Nakar, vole. Já si tady nechám... Neblázni, vrát se, člověče. Já mám volno. Já jsem to tak nemyslel. Já si tady nechám buzerovat, ty vole. Ty jsi nějaký nervák, ty vole, víš. Který ty seš, vole? Já jsou Tomáš Ende, stáj Šokda.cz. Šokda.cz. No jo, simple never. Simple never. Já jsem Vláďa, vole, stáj Kladruby, vole. Prdele, já už kouřím titulky, vole. Všeliké kvaltování pro hovada dobré jest. Já to mám žígu na heveru, to potřebuji do pěška na to, vole. Jo, hele, počkej, dej to trošku polažme. Dělej, člověče, dělej. Já jsem ti něco řekl, ty vole. Dělej, ba dokonce mi přijel ten malejský naradník, ty. Malejský, to doženeš, vole. No, asi v tykár, hele. No. Ne, dobrý, to je v pohodě, vole. Já jsem dostal takový nápad, vole, víš. Víš co, já se fitničkama nemám žádný zkušenosti, vole. To jsem chtěl právě zeptat, jestli máš nějakou zkušenost. No nebá, mě neřekli, co to je za akci. Segra to má zkušenosti. Opravdu? No, ona chodila s nějakým mechanikem od Ferrari. No ale to bylo napito, hele. Naplánovali si, víš, romantický víkend na chatě, svíčky, chlebíčky a pak... Do pelíšku pěkně, frajer za 9 vteřin vyměnil 4 gumy, vole. To bys no, vidíš, no vidíš, počkej, tak se to má dělat, něco, tak to se má dělat, člověče. Něco pro tebe mám, hele, skoč do toho. Já mám takový nápad, to budeš valit oči, ty vole. Já jsem ti tam naladil takový kohout. Trolu. Počkej, vydrž. Já jsem ti to tady, vole, zrichtoval. Co to je? Já jsem ti to předělal na LPG, vole. Akorát tohle se mi tam už nikam nevede, takže to budeš muset mít na klině. To je LPG, jo? To LPG. Je rychlejší teď, jo? Ne, to pojedeš určitě pomalejc, ale za pár korun jenom. No jo. Tak počkej, zkuš to navrkat. Počkej, já pustím ten ventil, jo? Dobrý. Navrkej to. Nejde to, člověče.
pořádně klíčkem doprava, to jsou stěrače, vole. Počkej, tady ten plyňák smrdí, ty vole. Do prdele, ona je prasklá hadice, vole. Jo, tak Bulgaroring nevyhraješ, ale možná ještě dostaneš cenu na Aerosalonu v Hradci.